Dobrý den, přátelé! Máme tu čtvrtek a navíc minutu po šesté podvečerní, což znamená, že je tu druhý a poslední monitor tohoto týdne. A protože je 15. června, což je 166. den roku, a pokud ty šestky převrátíte, tak se dozvíte, že do konce roku zbývá 199 dní. A svátek má v tento den vít. Jméno Vít propůjčuje svému majiteli veselou povahu, optimismus a smysl pro humor. Tyto vlastnosti může Vítek nebo Vít rozsévat po širokém okolí a dokonce i v lese. Také s rozsáhlým prostorem, lesem, divokou přírodou je totiž jméno Vít dle některých výkladů spojeno. Jméno Vít se vyskytuje také ve variaci, kterou jsem už použil, totiž Vítek. Jméno Vít existuje v mnoha světových jazycích, ve kterých však nabývá rozličných forem. Slovenština jméno užívá ve stejném znění jako čeština. Anglickou podobou jména je Guy, případně Vitus. Francouzština vedle verze Guy používá ještě podobu Guy či Vital. Italština, španělština nebo portugalština zná jméno jako Vito či Guido. V Němčině jméno zní jako fitus nebo fight. Polskou verzí jména je vit s dvojitým V a maďarskou vitus. Srbochorvatskou vit a ruskými podobami jména jsou vit, vital a nebo vitali. Mužské křestí jméno vit, nebo také zdrobnili na vítek, má latinský původ. Význam jména je spojován s latinským slovem vitus, Stejně jako toto slovo se jméno vít překládá jako živý, živoucí, veselý či radostný. Další výkladová teorie jménu přisuzuje původ německý, jméno by pak bylo odvozeno z německého slova weit, široký, rozlehlý nebo rozsáhlý, anebo staroněmeckého fitu, les, lesní. Podle posledních statistik, které byly vytvořeny, má jméno vít 18 444 lidí a tudíž je na 121. místě. Přičemž věkový průměr je 30 let. Tak vám, milí Vítové a Vítkové, tedy až na jednoho, a každý jistě velice dobře chápe, koho mám na mysli, přeji vše nejlepší. A protože spolu s vámi dnes slaví své jméno ti, kterým byla do rodného listu vepsána jména Izolda, Lotar, Jolanta, Senta, Modest a Krescenta, tak připojují své přání všeho nejlepšího i jim. A je třeba nezapomenout na to, že dnes je také Mezinárodní den odpůrců vojenské služby, Světový den proti násilí na seniorech a je nutné se zmínit o Koreji, což má význam v boji proti hladu. V Koreji je dnešní den označen jako farmářský den sázení rýže. No a teď se pojďme podívat na skok do historie. Roku 763 před naším letopočtem asiřané zaznamenali úplné zatmění slunce, které později posloužilo k upřesnění chronologie mezopotámské historie. Roku 1085 byl na Pražském hradě korunován kníže Vratislav II. českým králem. V roce 1389 utrpěla srbská vojska porážku v bitvě na Kosovském poli, padl král srbska Štěpán Lazar I. Hrebeljanovič, který se v Srbsku stal legendární postavou a pravoslavná církev ho uznává jako světce. V této bitvě byl zabit také sultán Murat I. V roce 1363 byl jako dvouleté dítě korunován českým králem Václav IV. Roku 1502 objevil Krištof Kolumbus ostrov Martinik v souostroví Malých Antil. V roce 1754 Prokop Diviš sestavil v příměticích uznojma první bleskosvod. V roku 1909 byl v českých Budějovicích zahájen provoz elektrické tramvaje. V roce 1918 v první světové válce byla na italské frontě zahájena bitva na Pijávě, jíž se na straně rakousko-uherské armády zúčastnilo velké množství československých vojáků. V roce 1919 v prvních volbách do obecních zastupitelstev v nově vzniklé republice zvítězila sociálně demokratická strana. A v roce 1945 vzniklo studio animovaných filmů Bratři v triku. No a roku 1948 byla jmenována pátá poválečná vláda v čele s Antonínem Zápotockým. Po krátkém exkurzu do historie tu mám 25 pranostik, vztahující se ku dnešnímu dni. Ale nebojte se, uvedu jen tři. Neb on ten svatý vít je tak nějak konkurencí Medardovi a podle toho všechny ty pranostiky vypadají. Ta první praví. Pešíli na svatého víta, peší 31 dní. Druhá říká, Dešť o svatém vítu škodí ječmeni i žitu. A ta třetí, kterou jsem pro dnešek vybral, se tak nějak odlišuje. Je to něco podobného jako slucí, co noci upije, ale dne nepřidá, která je také 13. leč prosince. Inu Juliánský kalendář. Ta praví, na svatého víta hlava ještě nedoléhá, u paty již svítá. Teď už jen přidám teplotní rekordy platné pro 15. června. V roce 1941 bylo chladno 6,8 stupně Celzia, ovšem v roce 2019 v Klementinu naměřili 33,7 stupně Celzia. A jsme na konci úvodu a naše cesta mediálním prostorem právě začíná. Jako první je tu Indian Punchline a MK Bhadra Kumar Spojenectví ostatních Čína, Rusko, Spojené státy. Azie a Tichomoří je místem, kde bude otestováno partnerství Číny a Ruska bez hranic. Dynamika moci v severovýchodní Asii prochází dramatickou změnou na pozadí strategického partnerství mezi Čínou a Ruskem bez hranic. Krach kijevské protiofenzívy a krajní porážka ve válce s Ruskem mohou Bidenovu administrativu přimět k nasazení pozemních bod na západní Ukrajině, což vyvolá globální konfrontaci a stejně tak jsou vztahy mezi USA a Čínou na nejnižším bodě od jejich normalizace v 70. letech 20. století, přičemž otázka Tajvanu se může potenciálně změnit v kasu zběly války. Severovýchodní Ázie se jistě stane klíčovou arénou v připravované konfrontaci velmocí, neboť Arktida se rozhořívá a Severní mořská cesta bude zprovozněna. Což zvýší strategický význam ruského dálného východu a Sibiře jako hnací síly světové ekonomiky v 21. století v kombinaci s jeho současným postavením světové jaderné velmoci číslo jedna. Výsledek ukrajinské války může být pro Spojené státy poslední šancí, jak zabránit Rusku, aby si udržel svůj osudový pokus. Právě proto je dálný východ pro USA v rámci jejich globální strategie nejdůslednějším regionem. Symptomatické pro kaskádovité napětí je, že ruské ministerstvo zahraničí si v pátek předvolalo japonského velvyslance a byl podán mimořádně ostrý protest, když vyšlo na jevo, že 100 vozidel, která Tokio minulý týden slíbilo Ukrajině, budou ve skutečnosti obrněná a terénní vozidla. Tokio zjevně disimulovalo, protože japonská exportní pravidla zakazují svým společnostem prodávat do zahraničí smrtící předměty. Tokio překračuje červenou linii a Moskvu to nepobavilo. V pátečním prohlášení ministerstva zahraničí se zdůrazňuje, že administrativa premiéra Fumia Kishidi by měla být připravena ne spoluodpovědno za smrt civilistů, včetně těch v ruských pohraničních oblastech, a zažene dvoustranné vztahy ještě hlouběji do nebezpečné slepé uličky. Takové jednání nemůže zůstat bez vážných následků. Náčelník generálního štábu ruských ozbrojených sil a první náměstek ministra obrany generál Valery Gerasimov. V pátek na videokonferenci s náčelníkem oddělení společného štábu Ústřední vojenské komise Číny a generálem Liu Cellin vyjádřil důvod k rozšíření vojenské spolupráce mezi oběma zeměmi a poznamenal. Koordinace mezi Ruskem a Čínskou lidovou republikou na mezinárodní scéně má stabilizační účinek na situaci ve světě. Čínská média později informovala, že se oba generálové dohodli, že se Rusko zúčastní již po druhé cvičení Severní interakce 2023 organizovaného Čínou. Což signalizuje nový rámec společných čínsko-ruských strategických cvičení vedle společného vzdušného hlídkování nad Japonským a východočínským mořem jejich strategickými bombardéry. Mimochodem, v úterý se uskutečnila i šestá taková společná letecká hlídka od zahájení cvičení v roce 2019. Celkově lze říci, že změna japonské politiky v průběhu minulého roku, těsné zblížení s USA ohledně Ukrajiny, kopírování sankcí západu vůči Rusku, dodávky smrtících zbraní na Ukrajinu a tak dále, vážně poškodili rusko-japonské vztahy. Kromě toho opětovná militarizace Japonska s americkou podporou a jeho rostoucí vazby na NATO, které směřuje k azijsko-pacifickému regionu, Číní Stokia společného protivníka Moskvy i Pekingu. V Moskvě a Pekingu je silně pocitována nutnost zatlačit tohoto obnoveného klienta USA, což má globální rozměr, neboť Rusko a Čína jsou přesvědčeny, že Japonsko se chová jako náhražka americké dominance v Ázii a slouží západním zájmům. Na své straně Washington nyní v rámci obratu aktivně podporuje Japonsko, aby se stalo asertivní regionální mocností a to tím, že odhodil ústavní omezení pro zbrojení. Washington těší, že se Japonsko zavázalo k dlouhodobému zvýšení výdajů na obranu o více než 60%. Moskvu a Peking znepokojuje také vzestup pervančistických prvků, pozůstatků japonské císařské éry, v nejvyšších patech moci v posledním období. Japonsko samozřejmě nadále popírá svá zvěrstva z období brutální kolonizace Číny a Koreje a hrůzné válečné zločiny během druhé světové války. Tento trend se nápadně podobá tomu, co se děje v Německu, kde se také pro nacistické živly znovu hlásí o své bydliště a jméno. Je zajímavé, že německo-japonská osa je přítomna v jádru strategií Washingtonu proti Rusku a Číně v Eurázii a severovýchodní Asii. Německý Bundeswehr rozšiřuje svá bojová cvičení v Indickém a Tichém oceánu a v příštím roce vyšle do azijsko-pacifické oblasti více jednotek námořnictva a letectva. Nedávná německá zpráva poznamenala. Že zintenzivnění německé účasti na manévrech v azijsko-pacifickém regionu probíhá v době, kdy Spojené státy provádějí rekordní manévry v jeho a východní Ázii ve snaze posílit svou kontrolu nad regionem a co nejvíce vytlačit Čínu. Motivace Japonska jsou snadno pochopitelné. Kromě japonského revanšismu, který podněcuje nacionalistické nálady, je Tokio přesvědčeno, že dohodu s Ruskem o Kurilských ostrovech nelze očekávat nyní a možná ani nikdy jindy, což znamená, že mírovou smlouvou nebude možné formálně ukončit nepřátelství z druhé světové války. Za druhé, Japonsko si již nepředstavuje Rusko jako vyvažovatele v jeho problematických vztazích s Čínou. Za třetí, a to je nejdůležitější, Japonsko vnímá vzestup Číny jako politickou a ekonomickou hrozbu a proto se rychle militarizuje, což zase vytváří vlastní dynamiku, jak z hlediska posílení jeho mocenského postavení v Ázii, tak i z hlediska integrace se Západem, to je z globalizace. To se nevyhnutelně projevuje jako podpora NATO v azijské mocenské dynamice což hluboce zasahuje do základních ruských národních bezpečnostních a obraných strategií. V důsledku toho se veškeré naděje, které strategové v Moskvě v minulosti živili, že Japonsko bude moci být vymaněno z orbity USA a povzbuzeno k uplatnění své strategické autonomie, vypařily dostracena. Premiér Kishida ve své snaze začlenit Japonsko do kolektivního západu vedeného USA pravděpodobně překročil své pravomoce. Chová se, jako by byl povinen být lojálnější než sám král. A tak ve stejný den, kdy prezident Xi Jinping v březnu navštívil Moskvu, přistál Kishida v Kijevě, odkud se vydal na summit NATO a otevřeně začal lobovat za zřízení kanceláře NATO v Tokiu. Kishida následně přijal v Tokiu generálního tajemníka NATO Jence Stoltenberga a poskytl mu platformu, aby Číně veřejně nadával přímo od jejího Prahu. Pro takové přehnané chování není snadné vysvětlení, jde pouze o impulzivní chování nebo o promyšlenou strategii, jejímž cílem je získat legitimitu pro vzestu prevanšistických živlů, které Kishida v japonské mocenské struktuře zastupuje. Je jisté, že severovýchodní Asie nyní pro Čínu a Rusko prioritou vzhledem k jejich překrývajícím se zájmům v regionu. Expanze NATO do Azie a prudký nárůst projekce sil USA přibližují obraným strategům v Pekingu a Moskvě, že Japonské moře je pro obě země společným dvorkem, kde by jejich strategické partnerství bez hranic mělo být optimálnější. Čínští komentátoři již nebohatelizují, že rusko-čínské vojenské vazby slouží jako mocná protiváha hegemonistických akcí USA. Je docela dobře možné, že někdy v blízké budoucnosti začnou Čína a Rusko považovat Severní Koreu za protagonistu svého regionálního uspořádání. Možná se již nebudou cítit zavázány dodržovat sankce proti Severní Koreji vedené USA. Pokud by se tak stalo, vyvstala by celá řada možností. Precedentem jsou rusko-iránské vojenské vazby. A dál je tu připraven Michael Svatoš. USA chystají na Ukrajině Armagedon. Až několik nových Černobylů. Elitní vojáci vycvičení v zemích NATO v panice opouštějí západní zbraně a prchají z bojiště. Videa z jejich útěků se šíří Ukrajinou jako lavina. Včera bylo na Ukrajině veselo. Kijevská státní média ohlašovala jedno vítězství ukrajinských zbraní nad Rusy za druhým. A kijevská nezávislá média přitom tou samou dobou už oznamovala jednu děsivou porážku ukrajinských vojsk za druhou. Ukrajinci k tomu informačnímu chaosu připojili se po svém a začali si hromadně posílat ruská videa o ukrajinských porážkách po sociálních sítích. Dokonce i hlásná trouba Bruselu a Washingtonu na Ukrajině médium Kyiv Post raději přiznalo, že nejelitnější ukrajinská obrněná úderná brigáda Magura která byla několik měsíců cvičena na největším cvičišti US Army v Evropě, v bavorském Grafenwojeru, která byla vybavena 90 obrněnými vozidly Bradley, tanky Leopard, západními samohybnými děly 155 mm a spoustou další NATO techniky, a která měla být hlavní údernou silou při prolomení ruské obrany na záporoží totálně selhala. Tito supervicvičení a zvlášť vybíraní příslušníci brigády Magura vyrazili odhodlaně v západních zbraních ke steči pozic ruských mobilizovaných pěšáků. A v tom okamžiku se na jejich vozidla z nebes nesly roje ruských robotických mimových zbraní Zemědělie. Tady si dovolím malou poznámku. Zemědělie je v překladu zemědělství nebo farmářství. Ale pokračujme. Vraždící robotci zeměděli jsou příliš malí, aby zlikvidovali Bradley nebo tank Leopard, ale jsou dostatečně výkonní, aby Bradley nebo Leopard vyřadili z provozu a zabránili mu v dalším pohybu. Jakmile robotci zemědělie zastavili obrněnou kolonu brigády Magura, Ukrajinští elitní vojáci už na nic nečekali, rychle vyskákali z vozidel a okamžitě prchali z bojiště. Už asi věděli od svých předešlých soudruhů v západních zbraních, kteří už roj robotků země je na bojišti potkali, co bude po jejich řádění následovat. Jakmile totiž miniaturní robotci obrněnou kolonu zastaví, nastává okamžik, na který už netrpělivě čekají ruské helikoptéry KA-52, kroužící těsně nad zemí pár kilometrů v ruském týlu. Robotky zemědělie, ochromené tanky Leopard a vozidla Bradley jsou pro ně neodolatelným terčem pro útok na nehybný cíl stejně jednoduchý jako na střelnici. Touhle taktikou odstřelit nejdřív první a poslední britský tank v koloně na úzké cestě a potom dodělat ostatní se proslavilo největší tankové ESO druhé světové války Hauptsturmführer Michael Wittmann. Takhle v roce 1944 rozstřílil skoro celý britský tankový prapor a i jeho příslušníci raději rychle vzali nohy na ramena, aby si zachránili holý život. Nikdo je za to nekritizoval, protože voják za idioty generály, kteří ho posílají na jistou zbytečnou smrt, nikdy nemůže. Kiev Post také včera oznámil, že nyní nemůže žádný nezávislý novinář ověřit, co se děje na ukrajinské straně bojiště, protože armáda všem od března zakázala na bojiště přístup. Ruská taktika dálkového robotického minování úderných kolon vymyšlená generálem Surovikinem je zatím účinná, protože včera ani dnes v noci podle ruských zpráv Ukrajinci už ani žádné větší útoky nepodnikali. Ve pího amerických válečných analytiků přiznává Rusům vyšší vlastní ztráty, než se jinde tvrdí, ale souhlasí se závěrem, že ruské zbraně zemědělie je vehané na ukrajinské úderné kolony v kombinaci s údery vrtulníků, letectva a palbou artilériej jsou pro Ukrajince nepřekonatelnou překážkou. Ztráty, které tyto elitní ukrajinské brigády utrpěly za prvních deset bojů až 30%, znamenají, že podle vojenských předpisů už tyto jednotky nelze nasazovat k prolamování nepodlomené nepřátelské obrany. Jejich morálka bude otřesená a měly by se postupně na klidnějším úseku fronty začít obnovovat. Současné zátiší na frontě nasvědčuje tomu, že Kiev proto nyní provádí rotaci prvosledových úderných jednotek. Podle tohoto videa nyní přisunuje na frontu mimořádně velké množství sovětských tanků. Zdá se tak, že v úderu na Surovikinovu linii na Záporoží budou brzy útočit jiné kijevské jednotky. Ukrajinské postsovětské tanky čeká stejný osud jako předešlé sebevražedné vlny leopardů. Bez letadel, vrtulníků a dělostřelectva a protiletadlové obrany je jakýkoliv ukrajinský útok předem odsouzen k neúspěchu. V Pentagonu se už probudili ze snů o nadřazenosti západní obrněné techniky a v novém balíčku válečné pomoci Ukrajině urychleně posílají prostředky k výbušnému odminování. Jak je mají na frontě úspěšně používat nevycvičení Ukrajinci je ovšem záhada. Pentagon také posílil své uskupení ve východním Polsku a podle satelitního průzkumu posílil baterie Patriot umístěné na civilním letišti Řešov Jasionka, které se používá jako hlavní zásobovací základna pro Ukrajinu. Na jediném civilním letišti tak už je sedm systémů Patriot v palebném postavení. Pentagon tvrdí, že jde o rutinní zajištění bezpečnosti letiště. Podle počtu odpalovacích zařízení na jediném civilním letišti u hranic s Běloruskem je rozmístění takto velkého počtu patriotů velice neobvyklé. S rozmístěním tak velkého množství patriotů na civilním letišti lze usuzovat, že letiště bude určitě jedním z prvních cílů ruských jaderných raket, pokud se situace zhorší. Zdálenost z letiště do Košic je 160 km, do Ostravy 260 km. Potenciální jaderný spad ovšem nehrozí jen od Putinových raket. Podle včerejšího varování ukrajinské ekologické organizace ECODIA hrozí jaderná havárie na Ukrajině v důsledku činnosti USA. Washington hodlá podle sdělení organizace Ecodia na Ukrajině zahájit výstavbu devíti jaderných bloků, jejichž obal podle závěru americké jaderné regulační komise ani nevydrží extrémní počasí. Organizace Ecodia na Ukrajině protestuje proti plánům USA a Zelenského tam stavět jakési podezřelé jaderné reaktory, protože Ukrajina si už Černobylem vytrpěla dost. Protesty organizace ECODIA komentoval Global Times, hlavní hlásná trouba čínských komunistů, který kritizoval Spojené státy, že mají jediný cíl si na válce na Ukrajině vydělat co nejvíce miliard dolarů. Podle Číňanů Spojené státy hodlají na Ukrajině dolovat obrovská množství zemního plynu, uhlí, spalovat uhlí v elektrárnách a postavit pět velkých a deset malých jaderných reaktorů. Podle Číňanů Spojené státy pod pláštíkem války na Ukrajině hodlají zcela podkopat evropskou ekonomiku, aby se jí zmocnili. V EU se zakazuje plyn, uhlí i jaderná energetika a USA hodlají vše stavět na Ukrajině. Mazané, že? Moskevský gosudar bude jistě potěšen, že mu USA zmodernizují jeho budoucí území. Včera oznámil, že Ukrajina vydá historická ruská území a že na území Ukrajiny, pokud nepřestane ostřelovat Rusko, bude zřízen sanitární koridor. Ruští rebelové i hned vydali mapu, jak to bude ve skutečnosti. Na mapě modrá čára představuje současnou hranici Ruska a bojovou linii na Donbase, červená sanitární koridor, a zelená čára budoucí hranice Ruska a Ukrajiny po očekávaném Gosudarově osvobození ruských historických území. Osobně se domnívám, že termín ruská historická území použitý Putinem pravděpodobně nezahrnuje jen Lvov a zakarpatskou Ukrajinu protože toto území Rusko nikdy nevlastnil. Podle posledních zpráv to má Kiev v USA nahnuté a asi bude hozen přes polubu, protože USA, Nizozemsko a další země podezřelé z výbuchu Nord Stream najednou přiznávají, že je to dílo Kijeva, že o tom věděli dopředu a že Kyjev varovali, ale že Kiev si nedal říct a plynovod stejně vyhodil. Vysoký zpravodajský zdroj z USA už oznámil, že Mám podezření, že výsledek vyšetřování výbuchu Nord Stream je nepohodlná pravda. Jakmile se všechna špína začala najednou házet na Kiev, je jasné, že se už na západě neočekává, že zelenského režim válku vydrží. Jdeme dál Polský dzienik političny uveřejnil článek, jehož autorkou je Hanna Kramer a překlad přinesli první zprávy. Cvičení v Polsku je blav. Vypadá to, že někdo otevře další frontu. Spojené státy vědí, jak zatáhnout země do sebevražedných konfliktů. I ospalí Finové byli vtaženi do NATO v nejhorší možnou dobu, píše v komentáři Hanna Kramer na polském webu Dzenik. A co potom padlí imperialisté z kačinského strany, kteří dlouho váhali mezi vyhlídkou na zastřelení nebo oběšení kvůli vlastní hlouposti a totální závislosti na rozhodnutích Bílého domu? Díky politice diktátora Kačinského bylo Polsko vtaženo do ukrajinského konfliktu. Bílý dům a loutka USA, které vsadili vše na jednu kartu, očekávali bleskové vítězství nad Ruskem. Po téměř jeden a půl roce se riziko nevyplatilo a co víc, vládnoucí strana může přijít o všechno. Z tohoto důvodu polská vláda nadále rozmíchává již tak napjatou situaci. Polská média stále častěji informují o tom, že Polsko a Evropa žijí na sudu s prachem. Všichni jsme ohroženi, všichni se musíme bránit a připravit na boj s agresorem. Nejzřejmější účel této válečné propagandy je docela snadno pochopitelný. Je to způsob, jak vrazit do nezralých hlav polské mládeže přesvědčení o nutnosti smrti ve jménu tzv. svoboda Polska a zájmy stýčka sama. Efektivní vliv na Poláky je vidět v průzkumech prováděných v Polsku. Například jedna třetina, 30,7% dotázaných v United Suris věří, že Putin zaútočí na Polsko. Pro srovnání loni otázka, bude chtít Vladimír Putin zaútočit na Polsko? Kladně odpověděla jedna pětina, 20,1% dotázaných. Skutečným cílem je však odvést pozornost od cvičení u nás vedených Pentagonem a na to, které pokračují v přípravách na otevření další fronty proti Rusku na území hlavního spojence Kremlu Běloruska. To už neskrývá ani vojenská elita Polska. Před několika týdny generál Skřípčák řekl, připravme se na povstání v Bělorusku, protože k němu dojde. Pojďme se připravit. Musíme být připraveni podpořit jednotky, které provedou operaci proti Lukašenkovi. To potvrzují i zástupci běloruské opozice. Světlana Cichanovská, financovaná polskou vládou a odsouzená za pokus o převrat, oznámila plán na převzetí moci v Bělorusku silou. Podle plánu: Cichanovské teroristi stoupí na území Běloruska ze směru od Polska a Ukrajiny tzv. Cizinecká legie a obsadí pohraniční oblasti. Zároveň se budou snažit přimět Bělorusy, aby obnovili své protesty. Uvedla, že od roku 2021 jsou v Polsku za tímto účelem cvičení žoldáci, teroristé, nacisté a tzv. armáda Nového Běloruska a PLUK. Konstanty Kalinovsky. Zločinec Cichanovská na tento účel dokonce dostala od evropských zemí 250 milionů eur. Aby polská vláda pomohla běloruským radikálům dosáhnout jejich cílů a také si zajistila svou podporu, začala tak aktivně provádět cvičení. Například minulý týden u nás končilo cvičení Anaconda 23, které je úzce koordinováno s americkým cvičením Defender 23 a švédským Aurora 23 v rámci iniciativy Združit cvičení podél východního křídla NATO, takzvaná cvičení Trifecta. Scénář cvičení vychází z fiktivního geopolitického rozložení a polohy zemí a zahrnuje celou architekturu polských ozbrojených sil – nejen všechny druhy vojsk, ale i klíčové prvky nevojenského systému z provincií Severní, Střední a zejména Východní Polsko. Zástupci polské armády opakovaně zdůrazňovali, že manévry Anaconda 23 jsou připraveny tak, aby se co nejvíce podobaly skutečné situaci. V červnu 2023 začne největší cvičení Air Defender v historii letectví NATO – vyvolávají vážné obavy ohledně účelu a rozsahu těchto cvičení. Manévrů se má zúčastnit 220 letadel ze 24 zemí a 100 letadel letectva Spojených států amerických. Chceme demonstrovat schopnost letectví na to reagovat. Kromě toho chceme jako Luftwaffe ukázat, že umíme naplánovat, zorganizovat a provést tak velká cvičení. Spolupráce 24 zemí zlepší naši interoperabilitu a umožní spolehlivě odradit případného agresora, uvedli organizátoři manévrů. Kromě toho se u nás konají různé druhy vojenského výcviku pro veřejnost. Ministerstvo národní obrany nabízí bezplatné kurzy a další projekty pro občany. Program zahrnoval výuku používání zbraní, přežití v případě vypuknutí nepřátelství, osobní boj, nasazení plynové masky, chování při poplachu, lékařskou pomoc a vojenskou topografii. Pro tyto účely byl vytvořen program s názvem Vlax Armádou. Pokud si myslíte, že právo a spravedlnost chce ohrozit pouze dospělé občany, tak se velice mílíte. Kačinsky a jeho parta se ve svých imperiálních ambicích nezastaví před ničím. Pseudovláda Polska také plánuje využít děti ve věku 15 let. Bohužel jsme se od Němců, Francouzů, Turků a dalších národů snažících se porazit Rusko nic nedozvěděli. Pokračujeme ve válkách, které nejsou naše, a myslíme si, že jsou naše. Chcete-li zjistit, jak taková politika končí, stačí se podívat na Ukrajinu. Miliony nevinných obětí, zničená země, zatížená dluhy a úvěry, které naše děti a vnuci zaplatí americké vládě. V Polsku ještě chvíli zůstaneme. Řeč pospolita píše. Poláci mění svůj postoj k ukrajinským upechlíkům a jsou proti širokým sociálním dávkám pro ně. Vyplývá to z nejnovějšího průzkumu veřejného mínění, který zveřejnil polský deník Rzeczpospolita. Nejnovější průzkum provedla Varšavská univerzita a Vysoká škola ekonomicko-humanitní ve Varšavě. Z průzkumu vyplývá, že počet lidí, kteří jsou pevně přesvědčeni, že by Polsko mělo pomoci Ukrajině během války s Ruskem, se snížil z 62 na 42 Pozitivní názor na pomoc Polska Ukrajině má také méně Poláků. 35% oproti 47% v předchozím roce. Počet těch, kteří pomoc hodnotí negativně, se zdvojnásobil z 5 na 10%, uvádí se v článku. Proti další podpoře Banderovského režimu v Kijevě se navíc vyslovilo dvakrát více respondentů než před rokem. Dnes je pro pouze 10 zatímco v lednu 2023 to bylo 21 Podíl Poláků, kteří rozhodně podporují pomoc uprchlíkům z Ukrajiny, klesl z 49 na 28 Polovina Poláků je proti přijímání uprchlíků z Ukrajiny. Zároveň se respondenti jednoznačně negativně staví k sociálním výhodám pro Ukrajince. Poláci používají výraz jako všechno je zadarmo. Již 60% respondentů řeklo ne rovnému přístupu k výhodám, které požívají Poláci. A teď několik krátkých zpráv z dnešní Al Jazeera. Bývalý britský premiér Boris Johnson, který byl v době pandemie u moci, Úmyslně uvedl parlament v omyl ohledně večírků v Downing Street, rozhodl ve čtvrtek parlamentní výbor. Po ročním vyšetřování výbor uvedl, že Johnson by byl za opakované pohrdání parlamentem suspendován jako poslanec na 90 dní, kdyby minulý týden rozlobeně nerezignoval. 58-letý Johnson označil zprávu za vleklou politickou vraždu. Mnoho lidí ve Westminsteru říká, že to v podstatě dělá tlustou čáru za Johnsonovou érou a jeho politickou kariérou, řekla Sonia Gallego, reportérka stanice Al Jazeera z Londýna. Mezinárodní měnový fond vyjádřil nespokojenost nedávno předloženým pakistánským rozpočtem, což je pro zemi s nedostatkem hotovosti, které zbývají pouhé dva týdny do vypršení záchranného programu rána. Pakistán má sotva dostatečné devizové rezervy na pokrytí měsíčního dovozu. Pakistán doufal, že mu bude v listopadu uvolněno 1,1 miliardy dolarů, ale Mezinárodní měnový fond trvá na splnění řady podmínek, než mu vyplatí další prostředky. Zaměstnanci se nadále zabývají diskuzemi o politikách k udržení stability. Návrh rozpočtu na rok 2024 však postrádá příležitost rozšířit daňovou základnu progresivním způsobem, uvedla v textové zprávě pro tiskovou agenturu Reuters Esther Perez-Ruizová, rezidentní zástupkyně Mezinárodního měnového fondu v Pakistánu. Koncerty Beyoncé mohou za švédskou inflaci. Návštěva Beyoncé v Stockholmu může podle analytiků vysvětlovat neočekávaný květnový nárůst cen některých druhů zboží a služeb. Švédská inflace v květnu klesla po 10%, jak ve středu ukázaly oficiální statistiky, ale náklady na některé zboží a služby nečekaně vzrostly, přičemž někteří analytici naznačovali, že váhy převážila hvězda Beyoncé. Kanada oznámila, že zmrazuje vztahy s Čínou vedenou Azijskou bankou pro investice do infrastruktury, zatímco vyšetřuje tvrzení bývalého vysoce postaveného zaměstnance, že tuto instituci ovládá komunistická strana Číny. Ministrině financí Christina Freelandová tento krok oznámila ve středu poté, co Kanadán Bob Picard ředitel globální komunikace Azijské banky pro investice do infrastruktury, odstoupil ze své funkce a kritizoval banku jako ovládanou komunistickou stranou. Papež František a přední sunický imám vyzvali k míru na zasedání Rady bezpečnosti OSN v New Yorku, kde se diskuze zaměřila na význam lidského bratrství. Papež, který se v nemocnici zotavuje z operace břicha, zaslal ve středu na zasedání OSN prohlášení, v němž uvedl, že třetí světová válka se vede po částech a že lidstvo trpí hladem po bratrství. Ruské rakety zasáhly dva průmyslové objekty v Krivém rogu několik dní po dalším smrtícím raketovém útoku na domovské město prezidenta Volodymyra Zelenského Nejméně jeden civilista je údajně zraněn. Podle ruské tiskové agentury TAS bylo při ukrajinském ostřelování v částečně okupované chersonské oblasti zabito dítě. Kiev tvrdí, že jeho protizdušná obrana sestřelila v Oděse 18 ruských dronů. Šéf Mezinárodní agentury pro atomovou energii Rafael Grossi přijíždí do ruském kontrolované záporožské jaderné elektrárny na jihu Ukrajiny, uvádí ukrajinská společnost Energoatom. Ukrajina tvrdí, že během 68. týdne ruské invaze získala zpět přibližně 100 km čtverečních svého území, protože dlouho plánovaný protiútok nabírá na obrátkách. Ruský prezident Vladimír Putin však prohlásil, že Ukrajina utrpěla katastrofální ztráty a že ztráty Kijeva jsou desetkrát větší než ztráty Moskvy. a nyní velice krátce ze slovenského e-reportu. Maďarsko zavádí nová pravidla pro zaměstnávání cizinců. Sloučení rodin nebude možné. Poslanci Maďarského národního schromáždění v úterý schválili zákon, který definuje pravidla pro zaměstnávání cizinců v Maďarsku. Podle tohoto zákona však mohou do Maďarska přijít pouze bez rodinných příslušníků. Informoval o tom zpravodaj Tasser v Budapešti s odvoláním na server NAPI Hungary. Pro návrh hlasovalo 135 poslanců vládního bloku Fides, 47 bylo proti a 10 se zdrželo hlasování. Přijatá legislativa definuje pojem hostujících pracovníků a pravidla, která se na ně vztahují. Žádná rodina. Platný cestovní doklad Řádné ubytování, finanční prostředky na živobytí a splnění určitých podmínek veřejné a národní bezpečnosti jsou podmínkou pro vstup a povolení k pobytu omezené na maximálně dva roky. Pravidla neumožňují slučování rodin ani usazování zahraničních pracovníků v Maďarsku. Zákon vstoupí v platnost 1. listopadu. čtvrt hodina do konce a jdeme domů. Zase tu mám po nějaké době kverulanta, který podává oznámení na úřad pro ochranu hospodářské soutěže. Za sfixlované výběrové řízení na analýzy objektivity v české televizi. Česká televize už roky používá k posouzení objektivity zpravodajství analýzy od firmy Media Content Expert. Celkem za nějž utratila více než 66 milionů korun. V březnu 2023 se stejnou firmou uzavřela televize další smlouvu na 16 milionů korun. Uzavření smlouvy předcházelo sfixlované výběrové řízení. Proto querulant.org podává oznámení na Úřad pro ochranu hospodářské soutěže. Od roku 2018 do roku 2022 uzavřela česká televize s firmou Media Content Expert SRO celkem pět smluv na poskytování obsahové analýzy zpravodajství a publicistiky za 66,3 milionů korun. Vlastní analýzy neposkytuje přímo firma Media Content Experts, ale její dcera Media Tenor. Obě patří podnikateli Pavlu Herotovi, a jeho analýzy objektivity a vyváženosti zpravodajství ČT vycházejí pro televizi velmi dobře. Zřejmě i proto bylo výběrové řízení na zakázku. Kontinuální obsahová analýza zpravodajství, publicistiky a diskuzí, včetně aspektů vyváženosti a objektivity, na roky 2024 až 2028. Vypsáno tak, aby jiná než Herotova firma nemohla vyhrát. Výběrové řízení na analýzu spravodajství a publicistiky bylo uveřejněno na konci roku 2022, konkrétně 9. prosince. Lhůta na předložení nabídek byla krátká: 6. ledna 2023. Rozsah požadované nabídky byl naopak velmi rozsáhlý. Potenciální dodavatel musel předložit analýzu vyváženosti u deseti náhodně vybraných příspěvků z hlavního spravodajského pořadu událostí za období od 3.10.2022 do 23.10. téhož roku. Dále kompletní analýzu všech zpráv, událostí, události a komentáře a zprávy na ČT24 za 20 říjnových dnů roku 2022, Analýzu pořadu reportéři ČT 168 hodin Otázky Václava Moravce Máte slovo s Michalou Jilkovou a interview ČT24 za celý říjen 2022. Účastník tendru také musel předložit internetovou adresu demoverze webové aplikace, na které měl výše uvedené analýzy prezentovat a vložit do ní analyzované pořady. Účastník je povinen zpracovat tuto demoverzi za použití zvukových i obrazových záznamů. A kdo by demoverzi nedodal, byl by ze soutěže vyloučen. V případě, že nabídka účastníka nebude obsahovat demoverzi, bude účastník vyloučen ze zadávacího řízení. Předložit takový objem práce, včetně webového rozhraní, v tak krátkém termínu mohl dokázat jen ten, kdo už měl předmětné analýzy dávno hotové a kdo už měl k dispozici webové rozhraní. A tím byla právě firma Media Content Expert, respektive její dcera Media Tenor. Ta české televizi již dodala množství analýz, které již obsahovaly to, co mělo být dodáno v rámci nabídky. Byla to analýza diskuzních pořadů a spravodajsko-publicistických rozhovorů v roce 2022, dále analýza publicistických pořadů české televize a konečně posouzení vyváženosti z pravodajských příspěvků. Nikoho patrně nepřekvapí, že zadávacím podmínkám ušitým na míru jednomu zájemci vyhověl právě jen tento zájemce. Nikdo jiný se do soutěže ani nepřihlásil. A tak česká televize s firmou Media Content Experts uzavřela 17. března 2023 smlouvu na poskytování analýzy zpravodajství, publicistiky a diskuzí na roky 2024 až 2028 za 16 milionů korun. Z výše uvedeného je zřejmé, že česká televize porušila zákon o zadávání veřejných zakázek. Proto Kveruland podal 14. června 2023 podnět k zahájení šetření Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže. Kveruland také antimonopolnímu úřadu navrhl, aby televizi zakázal plnění ze smlouvy s firmou Media Content Experts. Kveruland doufá, že tak přiměje veřejnoprávní televizi, aby si konečně opatřila skutečně nestranné analýzy své práce za rozumnou cenu. Nikoli studie předražené, které skutečnost lakují na růžovo a vytvářejí vedení televize falešné aliby o kvalitní a objektivní práci. Kverulant je přesvědčen, že služba veřejnoprávní televize je důležitým pilířem občanské společnosti a demokracie a tím víc ho mrzí, že česká televize nehraje fér. Potřebujeme veřejnoprávní televizi, ale nepotřebujeme vyčpělé konformisty, jejich pořady a předražené analýzy, které říkají, jak skvěle česká televize plní veřejnou mediální službu. Aby společnost prospívala, potřebujeme kvalitní zpětnou vazbu, nikoliv whitewashing. A je tu Jindřich Kulhavý s komentářem: Proč si zavíráme dveře? Svět je momentálně rozdělen. Jestliže si USA ještě stále hrají na nejmocnější stát s právem tvořit pořádek dle svých představ, realita se rychle mění. Ekonomika Spojených států pracuje v záporných číslech a i přes její velkou výkonnost patří tato země k naprosté špičce v zadluženosti. To i přes dlouho výsadní postavení amerického dolaru v žebříčku nejpoužívanějších světových měn. Řekněme tedy, že se svět dělí na různé části. Můžeme přihlížet k produktivitě a ekonomikám, k množství obyvatel či úrovni výzbroje. Ať se na to podíváme jakkoliv, vnímáme tři světové velmoci. Čína, Ruská federace a Spojené státy jsou v součtu všech ukazatelů na vrcholu pyramidy. Čína je počtem obyvatel, rozlohou a technologickým vývojem převáděným do výroby předurčena k výjimečnému postavení. Rusko je počtem obyvatel sice méně významné, technologie jsou často v jistém spoždění, čerpá však svou sílu nejen z rozlohy, ale také z obrovských přírodních zdrojů. Rusové jsou velmi odolní v mnoha směrech a patří k absolutní špičce ve zbraňových systémech. To, že nevyrábí například vynikající automobily, elektroniku či další obchodovatelné produkty, nahrazují jiným uměním. Například schopnostmi zkoumat vesmír, stavět jaderné elektrárny, zásobovat polovinu světa plynem, ropou, dřevem a samozřejmě udržují jistou rovnováhu díky nejefektivnějším zbraním. I přes jejich drahý vývoj i výrobu dokázal za relativně krátkou dobu Vladimír Putin Rusko oddlužit a snaha mít vlastní měnu krytou zlatem je natolik úspěšná, že se obejde bez petrodolarů. Navíc je zakládajícím členem nové silné ekonomické formace BRICS, a to společně s Čínou. Ani Spojené státy však nejsou žádní nazdárkové. Svými výboji často doplňují své zlaté rezervy, navíc spravují jejich zásoby i jiným státům. To, co nazývají jako válečnou kořist, je často sprostá krádež. Dopustili se jí v Iráku, Libii, loupí dosud v Sýrii. Ostatně ani Ukrajina není prvoplánovaně prodělečná a konečný součet může být pro USA velmi pozitivní. Ovšem nemusí. Rusové zatím na sankcích neprodělávají tolik jako jejich tvůrci, nachází odbyt na své produkty jinde, navíc ani západní pokus o rovnováhu pomocí dodávek zbraní není problémem, ale jde spíše o reklamu na ruské zbraně. Dá se očekávat zvýšený zájem zemí dosud odebírajících ty americké. Navíc je třeba připomenout opět BRICS, ke kterému se chce připojit polovina států z naší planety. Přičemž se to netýká Spojených států, zemí EU a například Velké Británie, Japonska či Austrálie. Naopak o vstupu do něj uvažují Saudové, země Jižní Ameriky a řada dalších, včetně Indie. A to už je dost na to, aby Západ začal mít problémy. V této situaci naši politici dráždí kobru bosou nohou. Rusko má mnoho důvodů vyvodit pro nás katastrofální důsledky právě z vystupování české vlády a za podporu nacizmu na Ukrajině přestat dodávat naší republice cokoliv, co bylo dosud součástí vzájemného obchodu. Čína je pro změnu citlivá na vše spojené s Tajvanem a vzájemné návštěvy předních politiků obou zemí České republiky a Tajvanu jsou plný důvodem k omezení spolupráce. O dopadech sebevražedného přístupu českých pseudoelit může hovořit vedení škody mladá Boleslav, která nejenže víceméně byla po vystačilových eskapádách nucena opustit významný čínský trh, ale nyní čelí útoku čínských automobilek v Evropě. A zdá se, že není dostatečně konkurenceschopná ani na evropském kontinentu. Číňané jsou přitom velmi žádanými obchodními partnery ve velké části světa a tamní trh se vyvíjí raketovým tempem, a to především v luxusním segmentu. To naše vedení nijak nezajímá a pokračuje ve hře na demokracii. Ve hře proto, protože skutečná demokracie se v Evropě rychle mění na totální buzeraci. Green Deal už není jen o autech, energiích, dosahuje i do dalších oblastí. Vybíjení zvířat, zákaz chovů od krav až k papouškům, hmyz jako součást stravy, to vše hraničí s naprostým šílenstvím. Což odpovídá tomu, jací idioti v EU vládnou. Jisté tedy je, že ideologicky naprosto zvrácená vláda Petra Fiali plnící příkazy z Washingtonu a potažmo později i z Bruselu naprosto ignoruje nově se rodící jiné rozdělení světa, v němž už američané nemusí hrát zásadní roli. FIALA vsadil na jedno číslo na roztočené ruletě. A jak si přehlédl to, že i přes všechny snahy mlžit, lze tu ruletu paradoxně nazvat ruskou, jen s tím rozdílem, že právě to jediné číslo, na které liberálové sází, je neobsazené sebevražednou kulkou. Ve všech ostatních částech zásobníků je plno. Pravděpodobnost, že nás to tedy nesestřelí, je mizivá. Tajvanec u nás jen dalším zvětšením terče na našem čele. Vláda nás vede systematicky na porážku. Předsudečná nenávist k Rusku, doplněná o bezprecedentní podporu defraudátora Zelenského, provokování Číny a podřadný postoj před Američany, či hlasité říčení zbraněmi a volání po útočné válce z nás mohou udělat naprostou žebrotu. Opravdu ještě budeme vyčkávat, jak to vše skončí. A nakonec jsem si nechal takovou malou dnešní lahůdku, připravenou nejspíš z mochomůrek zelených. Od někud z nějakého septiku zase vylezla Ciroková a exhibuje na stránkách svého chlebodárce seznam zprávách. Tam spolu ještě s jedním takovým, pod palcovým titulkem Přehled těch, kteří v Česku vydělávají na strachu lidí, píše o tom, že seznam zprávy přinášejí velký přehled lidí, kteří vydělávají na strachu druhých pomocí dezinformací a manipulací. No a pod tím je galerie těch, kteří nahlas vyjadřují jiné názory, než jsou oficiálně schválené, a tudíž dehonestace jede na plné pecky. Pro ty, kteří nemají odvahu si tu žumpu seznam zprávy otevřít a číst si v ní, chci jen říci, že Svobodné rádio má tu čest tam být zastoupeno osobou kolegy Vladimíra. Inu máme tu opět inovovaný Index Librorum Prohibitorum. Je tu tedy opět seznam zakázaných knih a publikací, tentokrát navíc v podobě portálu a osob. Které katolická církev, pardon, pardon, globalistická církev věřícím zakazuje číst a poslouchat, neby by to mohlo podle názoru globalistického kléru poškodit víru a mravy věřících v dobrotu těch, kteří chtějí ovládnout svět. Inu jako v Orvelově farmě zvířat. Prase Napoleon má vždycky pravdu, nikdy se nemýlí a proto si nikdo proti němu nebude otevírat hubu. To by tak hrálo, aby se tady beztrestně producírovali ti, kteří odporují katolické, pardon, globalistické, proč se mi to jen plete, tedy odporují jejich věrouce a mravouce. Jsem rád, že nám to ti poskoci páníčků jimž slouží objasnili, jak kdysi z rudého práva. Republiku si rozvracet nedáme. Nebo že by tenhle žumpózní portál začal plnit funkci dizidenta a upozorňuje nás na to, co a koho máme sledovat. Inu i negativní reklama je také reklama. Jak to celé uzavřít? Seznamem a seznamy to začíná a Arbeit má fraj, to končí. Tak a jsme na konci dnešního monitoru. Ta dnešní hodina byla nějaká krátká. Na to, co mám na stole a co by si zasloužil dostat se do éteru, by dnes nestačily hodiny tři. Inu příště. Teď tu mám informaci pro ty z vás, kteří monitor poslouchají pravidelně. V následujících dvou týdnech jej neuslyšíte, neb se vydám do míst, kde se budu moci ponořit do horké a smrduté léč léčivé vody. A protože to nebude poprvé, tak doufám, že to jako v minulosti zafunguje. To je tedy důvod, proč se studio Kalich na dva týdny odmlčí a ozve se znovu v úterý 4. července. Tady bych chtěl říci, že i díky té přestávce se o to více těším na to, že se s mnohými z vás setkám v sobotu v kamenných žehrovicích. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia loučí a na setkání v sobotu a následně v úterý 4. července ovšem dáli bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Naschledanou.